teda předávání tady těch, to teda nám měl tým zavolat tomu druhému, jo? Zavolat, telefonní čísla všichni máme. Do toho někdy máme. Ale ne domluvit, nejlepší by to bylo, kdybyste se neobědovali, šli na to. Tak, v dolních Loučkách, jo. Hele, uvědomte si, chlapi. Takhle povodí to chce, že nám to předá, to místo, a my jim to musíme vrátit v takovém stavu, v jakém nám to předá. Vy tam chlap na prvních lokách. Prosím? Chlap na prvních lokách. No, tak se to jmenuje? No. Jo. Vy tam pojedete. No, já tam musím zavolat, domluvit se. Ale budeme asi vyměřovat už předtím, ne? Nebudeme čekat na to. Ne, vyměřujte, právě že vyměřujte. Je potřeba, je 8 úseků, že jo, a máme 4 týdny. 4 týdny, jo, takže je potřeba dělat. A nemůžeme to nechat na poslední týden, takže v 3 týdnech to musíte prohodit, tak máte 3 dny na vyměřování. 4 dny na vyměřování. To můžeš? Já tam nechodil týden, víš? No je potřeba 2, psat si to a dělat, že jo, zástav, jako 2, 3 minimálně. Já pojedu za 14 dní na kontrolu. Kam do nemocnice? Kde jsou čáry už namalovaný. Dobrý. Takže jo, ale, takže my vám všem děkujeme teda, že jste nám tohle pomohli, myslím si, že to byl pro nás všechny přínos a doufám, že toho 8. to klapne a že ten rekord uděláme. Jinak se domluvte všichni teda, kdo by chtěl na tom šikáči spat a dejte nám vědět.